hands are trembling, sitting at the table. I try to push it down, I look you in the eye. You've got a lot of pills left on the counter, and all your stuff is in travel size. Now I'm on a roll, a little high. My missed connection, I don't wanna know how it ends. Now I'm on a roll. Tady malý potůček. Momentálně je už jenom vlhký, ale ne ještě úplně suchý. A je tady typická vysadba pro tenhle ten region, to znamená hlavaté vrby. Oni nesloužili k tomu, aby se proutí používalo na košíky, ale sloužili tomu, že se ořezávali na topné dřevo. Ten hospodář jednou za 5 roků přišel s ruční pilkou, ořezali a paň máma měla na topení parádní dříví do Sportheltu. Ona ta vrba ještě pěkně voní, když to musí ořezat. Někde tady, ale samozřejmě neřeší to rovnou tady, protože ta vrba, to je dřevo, které se hrozně štípe. No to je výborné, když to štípete sekerou, ale je hrozně špatné a docela nebezpečné pro toho, kdo to řeže. Až tady ta voda začne se prolínat nebo poteče, tak nám bude zalívat ze spodu tu vrbu. Kdybychom to nasadili třeba jenom 0,5 metru, tak ta vrba nepůjde. Ještě jednou budu názorně demonstrovat, jak hluboká ta díra je. Je hluboká. Ideální objem toho mínku, protože on se tam drží spoustu síly, spoustu živin. A je vlastně připravený docela na to zakořenění. Takže hop, puste jí. Ne. S citem, to se musí s citem. No, takže ta výška by šla. Já bych to ještě 0,5 metru.